Krásný adventní večer. Na mnoha místech České republiky se tento víkend rozsvítily vánoční stromy. Prostě ten pravý předvánoční čas nastal a já vám přeji hezkou neděli. Vítejte u Sportky. Kdy jinde si vsadit a vyhrát hodně peněz, než právě nyní před Vánoci? A v prosinci budete mít, milí sázející, dámy a pánové, příležitostí opravdu hodně. Kromě tradičních losování ve středu a v neděli nás čekají i dvě mimořádná. Ta nejbližší už v pátek 7. prosince, tak si určitě vsaďte. Jak vidíte, šancí vyhrávat máte opravdu hodně a je jedno, jestli jste z Brna, Liberce, Ostravy, z Prahy, anebo třeba z Chrasti u Chrudimi. Všichni jste na stejné startovní čáře. Teď už se pojďme podívat na první tah. Než vylosujeme čísla v prvním tahu, prozradím, že ve studiu samozřejmě nechybí notář, který kontroluje průběh celého losování. Pojďme se společně podívat na první vylosované číslo 11. 47. 29. 46. 25. 3. A uznáme i dodatkové číslo 4. Čísla prvního tahu už známe. Jak asi dopadne druhý tah? Pojďme se podívat. I dnes 2. prosince máme v Superjackpotu opravdu hodně peněz. Posuďte sami, hrajeme o téměř 42 milionů korun. Uvidíme, jestli Superjackpot padne. 41. 38. 32. 23. 1. Dále losujeme 14 a dodatkové číslo 45. Ve studiu už je vše připraveno na losování šance, spouštíme osudí. Pojďme se tady společně podívat na 6 vylosovaných čísel. A za okamžik se dozvíme, jak vysoké dnes padly výhry. 745, 665. A na první adventní neděli nám padl super jackpot ve výši 23 milionů 77 507 korun. A to není zdaleka vše. Máme dalšího milionáře, který vyhrál přes 1 milion 300 tisíc korun. Těšíme se příště, protože tohle je prosincový rozjezd jako hrom. Krásný večer.